Dobré ráno, Oldo. Tak jak se proměnila městská část Praha 9 poté, co začalo mistrovství světa? Dobré ráno. Prahu 9 mistrovství světa v hokeji ovlivnilo velmi výrazně, protože denně se v ulicích prochází tisíce, možná desetitisíce fanoušků. No a především po jednotlivých hokejových zápasech se potom často přesouvají do místních restaurací a také podniků, kde často zůstávají a až do nočních hodin. Kvůli tomu se musela udělat spousta opatření, především těch bezpečnostních, no a o těch už ví místo starosta Prahy 9, pan Adam Bážanský. Hezké ráno. Dobrý den. Tak nejprve, vy jste v organizačním štábu, který má tedy na starosti především bezpečnost jako takovou na Praze 9, tak jaká opatření konkrétní jste museli přijmout v tom období, kdy je mistrovství světa? Tak přijímali jsme hlavně opatření v dopravě v klidu tady v okolo arény, aby naši rezidenti si tady mohli v pohodě zaparkovat, aby se sem nesjížděli návštěvníci, takže byl k tomu změněn celá dopravní režim, že do okolí arény se dostanou jenom ti, kteří mají povolení, to znamená rezidenti nebo podnikatelé, kteří jsou tady. To si myslím, že až na několik chybiček funguje docela dobře. Chybičky jsou způsobeny zejména tím, že sem jsou dodáváni strážníci z jiných Prah, kteří to třeba úplně neznají a ne vždycky pochopí to školení, ale jako dá se to pochopit, takže to funguje, dá se říct, na 99% dobře. Pak jsou tady samozřejmě posily České republiky, které tady se pohybují v ulicích a řekl bych, že všechno je jinak v klidu. Mluvíte tady především o dopravě. Je to teda v podstatě jediná komplikace pro Prahu 9 k nějakým konfliktům, potyčkám nebo něčemu takovému, co by museli právě zmínění strážníci řešit, tak k tomu nedochází. Tak musím zaklepat, nestalo se zatím vůbec nic. Samozřejmě občas, když fanoušci jdou ven, tak je to i povyk, ale to se musí hold vydržet, s tím se nedá nic dělat. A není to tak často a jinak bych řekl, že z hlediska toho je všechno v pohodě. Jak potom na přítomnost fanoušků reagují místní? Máte třeba nějaké stížnosti, zvyšují se nebo naopak jsou tolerantní a chápou jednoduše to, že je prostě mistrovství světa a jednoduše to k tomu patří? Tak většina, přesně tak, většina z místních je na to zvyklá, protože tady jsou koncerty, hokejové zápasy, slávy a tak dál. Přišlo asi dvě takové jakoby ne stížnosti, spíš podněty, že tady bubeníci vadí nebo prostě z té střechy z obchodního centra. Tam je to trošku déle, když třeba Česká televize nevysílá hokej a vysílá fotbal, tak oni tam měli svoji produkci, tak to sám můžu říct, že mě to rušilo trošičku večer přes okno, ale dá se to vydržet a ty místní jsou na to většinou zvyklí a jsou naštěstí tolerantní a jim za to děkuju. Jak jste říkal, vy jste právě místní, tak kdybychom měli přiblížit především ty večerní a možná i noční hodiny právě v okolí této arény, tak jak to tu vypadá? Je to tu výrazně, když to řeknu, bouřlivější oproti těm, řekněme, všedním dnu, a nebo to zas tak znát není? Není to úplně tolik znát. Včera to bylo trošičku víc, když se končil zápas se Švýcarskem, že ti lidi tím, že bylo prodloužení, byly nájezdy, tak to končilo trošku později. Dav se přesunovali třeba na Palmovku, ale kolem půlnoci už byl klid, už nebylo slyšet potom nic. Ale samozřejmě říkám, je to prostě proti dnům, kdy se neděje nic, samozřejmě je to velký rozdíl, ale když třeba jsou koncerty v aréně nebo jiné věci sportovní, tak je to podobné. To mistrovství světa moc výrazně nevybočuje. Teď už týmy čeká play-off. Znamená to pro vás, že budete mít ještě nějaká další opatření, že třeba navýšíte počty strážníků, anebo v podstatě už to pro vás bude standardní provoz v rámci tedy mistrovství světa? Jako tak takové. Zatím se nebude měnit nic. Tím, že některé týmy odjeli, tak by to mohlo být klidnější. Dost by to zkomplikovalo, kdyby tady hrálo Rusko, to čtvrtfinále hrajou v Ostravě, takže zatím se nemění nic. Uvidíme potom, co bude s Ruskem, s ruskými fanoušky a s jejich představiteli. Je tu se mnou ještě Libor Douša, který je z jedné z restaurací právě z okolí arény. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se to projevilo právě u vás? Chodí k vám výrazně více lidí v těch večerních hodinách, především kdy skončí zápasy jako takové? Chodí k nám výrazně více lidí, protože jsme u metra přímo, tak říkajíc, na ráně a tím pádem vlastně ta naše restaurace pohlcuje ty fanoušky, které před hokejem, před zápasy i po nich. Je to odehrál se v takových vlnách. Jak je to potom u vašich kolegů, kteří jsou byť třeba jenom o jednu ulici dále, i ti mají, když to řeknu, nával, nebo naopak tam už je to slabší a třeba řada fanoušků se přesouvá spíše do centra právě po skončení jednotlivých zápasů? Co mám signály od kolegů z oboru, tak ze vzdáleností od haly a se ta návštěvnost snižuje poměrně výrazně. Takže kolegové, kteří jsou za jedním, za dvěma rohy, už jako si pociťují ten odliv a fanoušci se přesouvají spíše do centra. Museli jste přijmout nějaké další brigádníky, kteří vám pomáhají právě v těchto dnech a museli jste třeba prodloužit otevírací dobu, nebo jak to teď u vás funguje, jak se to změnilo? Změnilo se to poměrně výrazně, museli jsme tomu přizpůsobit jak stav personálu, tak otevírací dobu, kterou jsme v případě situace, jako nastala včera, kdy se prodlužovalo, samozřejmě museli trošku posunout a museli jsme tomu přizpůsobit i třeba sortiment prodávaných pokrmů, abychom stíhali uspokojovat poptávku zákazníků.
v ulicích jako takových, jak říkal pan místostarosta, nedochází naštěstí žádným konfliktům. Jak je to u vás? Došlo tam třeba k nějakým střetům mezi fanoušky a nebo vše? Tomhle se absolutně ztotožňuji s panem místostarostou. Ti hokejoví fanoušci jsou úžasní, jo. Jsou samozřejmě hluční, jsou veselí, dávají najevo svoje emoce. Nicméně nedochází k žádným projevům agresivity mezi fanoušky různých států. Pánové, oběma moc děkuji za rozhovor a díky za informace. A tolik tady o tom, jak to právě v těchto dnech vypadá tady na Praze 9 v těsné blízkosti arény. Hezký den.